Iris! Kde je Iris? Nevíte? Viděl jsem jí pít vůni květů. Iris, Iris, kde bych tak na tebe aspoň našel rým? Spanilá Iris, jež plamenem čirís. Ne, úplně na houby. Kiris, Kiris! Kiris, Iris, to je ten rým! Předtím by ovšem mělo být něco hrozně zoufalého. Rozvrat, bolest a smrt. Ale pak najednou náhlý obrat. Iris, Iris, Iris. Iris, Kiris. Ale kde je Iris, Kiris? S Otakarem. S Otakarem? Jak může být pořád s tím Otakarem? Oh, úděl básníka je trpět. Už jde? Už jde? Felixi, chlapečko, co vy tady? A tak zajímavě smutný. Otakare, necháte nás? Samozřejmě. Vy, Iris, jaké překvapení. Proč si nehrajete venku, když je tam tolik děvčat? Otakare, vy jste mne neslyšel? Slyšel, samozřejmě, jako bych tu nebyl. Iris, vy víte, Iris, že mne děvčata nezajímají. Ach, chudáčku, skutečně? A proč pak to? Jsem jich syt. Vy muži, se tak, ale tak cyničtí. Jen užívat, co nejvíc užívat. A pak, děkuji, jsem syt. Je tak hrozné být ženou. No to ano, to ano. Nicméně, Otakare, nechte nás. Říkám vám to již skutečně naposled. Samozřejmě, drahá, už jsem řekl. Škoro tu nejsem. Otakar. Proč? Jak to myslíte, proč? Co proč? Proč je tak hrozné být ženou? Protože my sami sebou nejsme syty nikdy. Řekněte, Felixi, básnici jsou hrozně vášniví, vidíte? Felixi, Felixi, jak já do vás vidím, budete nejspíš převelice nebezpečný, vidíte? Iris, nesmíte se mi smát, ale já... Otakare, nechte nás, prosím, ano? Samozřejmě ano, už jdu. Prožil jsem hrozné věci, Iris. Strašlivá zklamání, bez počtu lásek, ale toliko ve snu. Znám všechny ženy a nepoznal jsem přitom dotud jedinou. Bohužel, ano, tak. A proč si teda myslíte, že jste jich syt? Ach, drahá, každý snižuje to, co ze všeho nejvíce miluje. Brunety, blondýnky, sen, toliko věčný sen. Sen, co se chce skutkem stát? Je tady snad něco k smíchu, co pak? Radši si běžte po svých, drazí motýlové. Ale vy máte tak vášnivé oči, Felixi. Iris, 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 láska mé srdce oděla v démantový kiris a vdechla mi sílu anděla. Iris, Kiris? O bože, Otakare. Přátelé, nechte nás, prosím. Samozřejmě, samozřejmě jsme už pryč. A vy, Felixi, pokračujte, nebojte se. Samozřejmě. Jen dolů, dolů zpět. To Jimmy, ta moje vytoužená. Svět chce býti polosvět, žena býti položena. Iris, Iris, Iris. Klít je, už zas. Právě když jsme v nejlepším. Otakare, přátelé, nechte nás, říkám to již skutečně naposled. Samozřejmě, jsme už
úplně pryč. Po vaši Irise, Viktorek říká. Ach, ty tu máš Felixe. A ještě jsou partičkou. Nějaká skupinová perverze zas? Nic takového. Ano, právě tak. Já se nehodlám vyjadřovat k vašemu nesmyslnému krafání, pane Otakare, ale nicméně klid je. Felixek se mi právě vyznal. Cituji. O, Iris, ne, prosím. Ne, takhle čím dál tím víc veřejně. O, ale nebojte se. Jen dolů zpět. To tím je ta moje vytoužina. Svět chce býti polosvět. Žena, býti položena. Býti co? Býti položena. Talentované, což? To napsal pro mne. Jsem ti jeho můzou. Je jeho můzou. A co to říkáte vy, Viktore? Inu, pro mě byla poezie vždycky tak nějak trochu příliš blond. A to už jsem přece dávno překonal tady tyto verše. Felixe svatoušku, jen takhle mezi námi. A mi mnoho liženci dotud položil. Nepočítaně mnoho. Moc. Vydržte. Vydržte. Položená, položená. Já už to chápu. Výborné, skutečně ano. Otakare, nechte nás, říkám vám to i skutečně více, než jen tak naposled. Radši uposlechněte mé rady a zmizte. No samozřejmě ano. Ach, ten Otakar. Nicméně, abych pokračovala. Iris, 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 láska mé srdce oděla v démantový kyris. Popoložena. Klid, prosím, ano. Vdechla mi sílu anděla. Iris, Iris. To je výborný, to je vynikající. Ale řekla jsem klid. Iris, Iris. Iris, Iris. Ale řekl jsem mi nečisto, ale. Tak to veřejně prostě. Aha. No, Viktore, vy jste tak úžasný společník. Takový bezprostřední, že? Hned bych vám dala hubičku. Mimochodem, že mne nechytíte? Viktore, Otakare, oba! Viktore, Viktore, vy si mi je prašivá! Oh. Felixi? Co? Jak jste se vůbec do něčeho takového mohl zamilovat? Je přece tak, ale tak omezená. Mně se zdála být nádherná. Jednu chvíli. Ach, Felixi, ve vašem věku máte ještě tolik iluzí. Klid tam, prosím, ano. Sedněte si ke mně přece. Nechcete? Nekloňte se přeci ke mně. Ach, Felixi, jste tak mlád. Tak uvolněte se přece, nechcete? Jste neuvěřitelně mlád. To není pravda, já nejsem mlád, já jsem si toho prožil už jej. Ach, Felixi, vy mě tak, ale tak připomínáte mou první lásku. Budeme přítelkyněmi, chcete? Přítelkyněmi? Inu, jste přece básník a básnice o fyzickou lásku nestojí. Nebo snad ano? Klid je. Láska je pro ně trapná záležitost. Nebo snad ne? Ne, není klid je. Co pak, drahá přítelkyně? Já vás nejspíš asi chci. Teďka hnedka, ale.
A já vás samozřejmě rovněž, nicméně. Tady a teď klid je, okamžitě. Felixi, vy jste ale tak strašlivě netrpělivý, že? Do toho, chlapče! Klid je, já, okamžitě, teď. Miluji vás, miluji vás, miluji, miluji vás. A cože ten Viktor nejde a nejde? Klid je, toužím po vás, vášnivě, chci s vámi, chci vás, chci s vámi, všecko s vámi chci. Ale prosím vás, chlapečku, klid, klid, snad byste nechtěl, abych vám snášela vajíčka. Chtěl. Chtěl, okamžitě, teď hned. Abych si na starý kolena zkazila postavu, ne? Brzdi, chlapečku, brzdi. Klid je. Dovolíte, pardon, dovolíte. Utekla jsem mým oběma. Kvála bohu. Motýlové, ta společnost celoní, ta ty hloupé rýmy. Sociální požitku života s té balky nejtenčími. Mistříky předrozkošné, to sladké tření. Většina lež milenců, věčně bez ukojení. Ale vždyť je to k čertu jenom hmyz. Ale vždyť je to k čertu jenom hmyz. Napít honem. A miláčko, konečně, kde jsi byla, prosím tě? Venku, pro otice. Ach, je tak těžké mít křídla. Je mi na omdlení. Venku? Pro otice? Ale ne. Oh, gratuluji. A kde pak zůstal mladý? Mladý? Jaký mladý? A vždyť jsi snad byl s Felixem, ne? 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 A s Felixem? Aha, jistě, už si vzpomínám. No to vám je zase historka. S Felixem? No to se pobavíte. On vám tak běží za mnou a pořád počkejte, počkejte. Chce plodit, chce štípit, chce zakládat. Přísahám, jsem se jist. A najednou přiletěl pták a sežral ho. Jaj, skutečně. Na mou duši, na psi uši. Najednou mám to udělalo fr a bylo po Felixovi. Jen si to představte, fr a bylo po něm. Finito šlus. Ach ti muži, miluji vás, klid je. Tak, Viktore? A já teda rovněž tak. O tak, nechte nás, říkám vám to již skutečně naposled. Vlastně víc než jen tak naposled, ano? Motýlové. Motýlové, ale vždyť je to jen k čertu hmyz. Ale vždyť je to k čertu jenom hmyz. Ale vždyť je to k čertu jenom hmyz.